Dobrý den, vítám vás u dnešního videa, které bude věnované narozeninovému tvoření. Moje jméno je Radka Rubešová a jsem výtvarná pedagožka, lektorka a arteterapeutka a věnuju se tvoření rodičů s dětmi a učím je tomu, jak si můžou společně výtvarné tvoření užívat. Na dnešek jsem si pro vás připravila video, které bude věnované tvoření, které může být výborným doplňkem k přípravám narozeninových oslav. Chci vám doporučit tři typy, které já osobně dělám se svými dětmi vždy, když máme v období narozenin trochu více času. Ono někdy je škoda, když je to narozeninové období příliš hektické a nezbývá úplně v rámci všech těch možných příprav kolem dárků, občerstvení, dortů a pohoštění na to, abychom si s dítětem tu oslavičku skutečně nějak užili. Můj takový tip, který vám přináším, je, že můžete to dítě zapojit do výzdoby, do přípravy prostoru, tak, aby ono si to s vámi co nejvíce užilo. Mám tedy pro vás tři typy. Prvním typem je narozeninová číslice. Narozeninovou číslici si můžeme vyrobit z kartonu. Může vypadat třeba takto nějak. Vidíte, že je poměrně dost velká. My je vyrábíme pravidelně a potřebujete na to vlastně jen nějaké základní pomůcky. Já často používám karton z nějaké krabice, dost se mě osvědčil karton z krabice od Pici. Tuškou si předkreslím co největší číslici, podle toho, jaký rok dítě slaví. Pomocí řezáku nebo nůžek si ji vystřihnu. A potom už je prostor pro dekorování. To dekorování vlastně záleží úplně na nás, protože tím, že ta číslice je vytvořená z kartonu, tak to je podklad, který vlastně snese téměř jakýkoliv výtvarný další materiál. Tady můžete vidět fixy. Jsou to fixy permanentní a potom takové jakoby univerzální fixy molotov, které jsou vhodné právě na nejrůznější povrchy a dobře kryjí i papír, který není třeba úplně bílý. My jsme si to rozdělili na takové jakoby segmenty, které se potom ještě dále postupně vybarvovaly. Konkrétně tato číslice pátých narozenin je společným dílem dvou sourozenců. Vlastně každý si vybarvoval jeden, nebo jakože každý si vybarvoval různá ta políčka. Můžete klidně použít i jiné výtvarné techniky. Nabízí se například nejrůznější papírové vaši pásky, kterými můžete vlastně ty segmenty si taky vytvořit a potom to mezi nimi dále výtvarně pojmout. Docela dobře se hodí použít i suchý pastel, který můžete dobře rozmazávat, ty plochy můžete tím dobře vybarvovat. Šlo by použít i vodové barvy, temperové, vlastně úplně cokoliv. A co s touto číslicí můžete dělat po té, co ji máte hotovou? Můžete ji použít jako velice takovou jako vtipnou fotodekoraci, kdy si dítě společně s tou číslicí vyfotíte, budete mít tak pěknou památku na to, jak vypadalo v té době, kdy mu bylo třeba právě 5 let. Dávejte si pozor na to, abyste měli za sebou co nejčistší pozadí, aby to dobře vyniklo. Je dobrá třeba jednobarevná zeď nebo prostě nějaké pozadí tohoto typu. Jinak si tu číslici můžete opřít někam na poličku nebo navrhuji například přilepit pomocí vaší pásky a nebo takové té žvíkačky lepící na dveře, takže může vítat všechny příchozí hosty a všichni ví, že tady v tom domě bydlí někdo, kdo má právě tolik a tolik let. Tak.
Takže nejenom, že získáte prostě krásnou dekoraci, ale zároveň ve svém interiéru vystavíte něco, co pro vaše dítě symbolizuje to, že to vlastně ono samo vyrobilo, může na to být pyšné, může na to ukazovat všem účastníkům oslavy a rozhodně to jako pozvedává jeho sebevědomí. Tak. To byl první tip, který jsem vám chtěla představit. Druhým tipem je dekorace v podobě takových papírových praporků. Druhým typem je dekorace v podobě papírových praporků. Ty praporky si můžeme vytvořit z papíru. Možná je jakoby znáte, je to taková ta jakoby klasika, kdy na každém papírku je jedno písmeno podle toho, jaký nápis tvoříte. Často se tyto vlaječky prodávají už předpřipravené, můžete tam mít anglický nápis, třeba Happy Birthday to you, ale my si je vyrobíme doma. Jednak proto, aby to mělo vlastně pun z té dětské autorské tvorby a druhak prostě ty děti z toho budou mít rozhodně větší radost a víc si to užijí. Čím začneme? Začneme tím, že si napíšeme svůj nápis, který chceme na těch praporkách mít zobrazený. Výhodou je, že my můžeme tvořit s dětmi, které jsou malé, které ještě pořádně neumí ani číst a psát, nebo jenom tak jakoby trochu a jsou zrovna v tom stádiu učení se, a toto může být výborná aktivita v tom je jakoby povzbudit, některé věci si trošku procvičit a osvojit takovou zábavnou formou. Když máme připravený ten nápis, tak si můžeme spočítat, kolik písmen má a tím pádem kolik praporků budeme potřebovat, což je takový první krok k rozvoji předmatematických dovedností. Zjistíme číslo, nevím, 15, my jsme měli 18 a tolik praporků si připravíme. Můžeme používat papír, který je obyčejně tvrdý nebo klidně i měkký. Já ho dost často ráda doplňuju nějakým speciálním, třeba scrapbookovým papírem nebo to je papír na nějaké zimní origami. Přijde mně, že to jakoby hodně ten výtvor povznese a zároveň vy jako rodiče si to můžete trošku sladit se svým interiérem a udělat to tak, aby vám to ladilo. Můžete používat pastelové barvy, můžete to udělat v barvách nějakých jako klučičích, třeba jaký potřebujete. My jsme letos měli barvy takové jakoby stříbrno, zlato, modré, dalo by se říct v barvách ledového království. Tak, připravíte si přibližně takovou velikost těch praporků. Podle velikosti dítěte buď mi nachystáte takovouto šablonku, které oni si obkreslí, případně jim to připravíte sami. Pokud jsou to děti větší, tak se výborně na tom dá trénovat násobilka, protože když vy víte, že máte, dejme tomu, 18 praporků a máte 3 barvy, tak si můžete počítat, kolik jich od každé barvy potřebujete, nebo jak vám to prostě vychází, aby se vám to pravidelně střídalo a měli jste od všech ten správný počet. Praporky si vystříháme, připravíme. Potom je nejlepší si to rozmístit na nějakou dlouhou rovnou plochu, buď to na velký stůl, anebo si to položit třeba na podlahu. Položíme si tam opět ten předepsaný vzor a menší děti, právě předškoláci nebo prvňáčci, si můžou vždycky na ten praporek napsat vždycky to jedno písmenko a položit si to a tak si vedle sebe dávat jedno písmeno za druhým a stavět si tak celý nápis.
Někdy to můžou dělat i rodiče a úkolem těch dětí pak bude, že skupičky tady těch praporků plných písmen můžou sestavit právě tady tento nápis z písmen, které jdou v tom správném pořadí za sebou. A co s těmi praporky uděláme, když už je máme takto všechny nachystané? Máme několik možností, jak s nimi naložit. Jedna z nich je, že tady v těch rozích děrovačkou procvakneme dírky a nějakou stužkou nebo provázkem jeden po druhém ty praporky provlečeme a zavěsíme je na zeď, buď to je přilepíme vaši pásku, nebo prostě tam máme nějaké skobičky, hřebíčky, a to dávám dost často pod dlouhou poličku. Další možností je, pokud máte šicí stroj, tak můžete všechny ty praporky naskládat vedle sebe a v té vrchní části je prošít vlastně tou nití. Dáte si pozor jen na to, aby vám na tom, na každé straně zůstávalo dostatečně dlouhý kus nití, abyste to mohli někam přivázat nebo přilepit. A my jsme ale letos zvolili nakonec variantu takovou, že jsme vlastně si vzali režný provázek a jedno po druhém písmenu jsme přicvakli na kolíček a pověsili jsme to takhle vedle sebe. Což je taky taková jakoby jednoduchá varianta, kterou klidně prostě děti sami zvládnout a zase podle toho napsaného vzoru si to tam mohou připínat. Pokud se vám to obzvláště podaří, tak můžete si tuto dekoraci schovat do dalších narozenin, případně si každý rok nebo každé narozeniny vašich členů rodinných vytvářet znovu a znovu. Tak, a to byl můj druhý tip, který jsem pro vás měla připraven stran narozeninového tvoření. Tak a poslední, a zároveň dle mé zkušenosti největší narozeninový hit, u nás jsou jedlé květiny. Jedlé květiny proto, protože jsou částečně, no, z velké části vytvořené z bonbonů. Co na to budeme potřebovat? Budeme potřebovat pendrek, takovýto zelený. Tady prostě kupuju tady tyto. Zelený pendrek, který nám bude tvořit stonek té naší jedlé květiny. Dále budeme potřebovat hedvábný papír. Z toho hedvábného papíru si přichystáme taková jakoby kolečka jako okvětní lístky. Hodně se nám budou hodit i košíčky na mafiny různých barev a různých velikostí. Já tady mám teďka nějaké jakoby černé, ale určitě můžete použít nejrůznější jakoby barevné, proužkované, záleží to úplně na vás. Ty papírky a ty mafíny, košičky od mafínů si skládáme takto na sebe, od největšího po nejmenší. A potom, když to tak máme připravené, tak už nás čeká jenom úkol, jak tyto části slepit dohromady. Já k tomu používám párátka. Každé to párátko, co je špičaté z obou dvou stran, rozlomím na polovinu, přičemž tu tupou stranu zapíchnu do té bílé hmoty, co je uvnitř pendreku, a nechám trčet z toho asi centimetrovou tady tu špičku, kterou propíchnu všechny ty vrstvy papíru a na tu špičku, která mi tam zůstává, tak dám takovýto bonbon gumový, toto konkrétně je Vexta, ale může to být vlastně cokoliv měkkého, jakákoliv měkká cukrovinka, kterou tam tímto způsobem nabodnete a máte jedlou květinu připravenou. Tyto květiny my potom dáváme do skleniček, jako do takových vázyček, a nosíme je buď to do školy nebo do školky, jako takový dárek pro kamarády. Může to být vhodný i dáreček na nějakou narozeninovou oslavu, kde třeba pro kamarádku neseme kytičku, která je vytvořená tady z těchto jedlých květin. Zároveň si myslím, že to je dobrý
Dobrý nápad, jak zabavit děti na nějaké narozeninové párty, kdy jim můžete připravit takovéto hravé jedlé tvoření. Já sama s tímto tvořením mívám velikánský úspěch, když na konci školního roku zakončuju kroužky výtvarné, tak dost často tuto aktivitu zařazuji a děti to potom v závěrečném hodnocení hodnotí jako to nejlepší tvoření, které v průběhu celého roku zažili. Tak. A to byl ode mě poslední, třetí tip na narozeninové tvoření. Doufám, že jste si tyto nápady užili a já se s vámi loučím a budu se těšit někdy na viděnou u nějakého dalšího videa.